Dobrý večer, vážení přátelé. Máme tady opět pondělí a jako každé pondělí tady máme samozřejmě i nad dopisy posluchačů. Takže já vás tady srdečně u něho vítám a jsem rád, že jsme zase spolu. Dnes si vzpomeneme, nebo aspoň já vzpomenu, na dobu před 4 lety. Protože před 4 lety, přesně to bylo právě v sobotu 16. listopadu, to byly před 4 lety, říkám, první samostatné vysílání Svobodného rádia. Proč jsme se vlastně rozhodli vysílat samostatně? Mnoho posluchačů, kteří nás nyní ve velkém počtu sledují, nás tehdy nesledovali a možná, že to neví, co se to, proč, jaký důvod k tomu byl a možná ani netuší, i možná v rámci těch útoků různých našich nepříznivců anebo lidí, kteří s námi vysílali, ale měli neoprávněné požadavky, které jsme velmi slušně odmítli a k tomu se velmi krátce ještě dostanu. Takže před 4 lety jsme vysílali v 16. listopadu poprvně. Předcházelo k tomu víc než rok vysílání na Svobodném vysílači, kde jsme zpočátku dostávali hodně prostoru a vysílali jsme jako studio Kladno. Postupem času, protože jsme dělali podobné pořady, jaké děláme dnes, tak postupem času jsme se stali nejposlouchanějším studiem. Mnozí z našich tehdejších posluchačů nám psali, že ostatní studia Svobodného vysílače poslouchají méně nebo někteří vůbec, ale hlavně se těší na pořady studia Kladno. A dopadlo to tak dalece, že jsme nejdříve byli omezováni na vysílacích časech, potom tam nám bylo zamezeno, a na to máme důkazy a doklady, prosím pěkně, nám bylo zamezeno a zakázáno, abychom používali při svých pořadech označení, že vysílá studio Kladno. To mělo za následek, že posluchači tehdejšího rádia vůbec nevěděli, které je studio, který pořad vysílá. Tak vzhledem ke skladbě našich pořadů si to ti lidé mohli vydedukovat. Nicméně to bylo jenom z jednoho účelu, aby se nedělo to, že poslouchali tehdejší posluchači převážně studio Kladno. A nakonec jsme se rozhodli, že půjdeme svojí vlastní cestou, protože směřování, takový ten leitmotiv toho někdejšího bývalého rádia, kde jsme vysílali, tak se od toho našeho výrazně lišil. Zatímco my jsme chtěli dělat i nadále politické rádio, protože jsme přesvědčeni o tom, že osvětu v politice je nutné dělat proto, že mainstream a Česká televize, Český rozhlas ve většině případů lže anebo vůbec o některých událostech neinformuje a my jsme se rozhodli, že to budeme v podstatě alternovat. Proto jsme také alternativní rádio. A nechtěli jsme jít cestou ezoteriky, cestou sebepoznávání, cestou šamanismu, New Age a podobných vynálezů z pera a z dílny nového světového řádu. My jsme chtěli našim posluchačům přinášet informace o tom, neskreslené pokud možno informace o tom, co se děje u nás i ve světě, tak, jak to tady v republice nebylo. A tak jsme začali vysílat. Začátky byly kruté, krušné. Už jsme jeden čas se domnívali, že to finančně neutáhneme, protože okamžitě jsme museli podepisovat smlouvy. A ještě jednu věc. My jsme chtěli jít cestou naprosté legitimity a legalizace. My jsme odmítali
používat hacknuté programy vysílací. Ten americký program, který my používáme, a každý z těch 8 streamů, které používáme, tak máme zaplacené, máme je licencované a platíme pravidelnou údržbu a pravidelné poplatky. To samé, co se týče plateb za další náležitosti, jako jsou třeba kvůli tomu, abychom mohli hrát písničky, protože jsme rádio. Takže právě touto cestou jsme chtěli jít. A chtěli jsme touto cestou také být jiný. My jsme nechtěli psát, že je potřeba na vysílání tolik a tolik peněz a lidem, našim posluchačům a donátorům, kteří nám přispívali, psát jakási procenta. Tam se může lhát, tam se může říct cokoliv. My jsme šli cestou rovnosti, čestnosti a začali jsme od samého začátku uveřejňovat veškeré částky, které přijdou na náš účet od našich posluchačů. A protože ty platby, a to je velmi důležité říct, chodí přes celý den a my nemáme čas mít pořád otevřený účet a napsat tam, jak tam přijde 2 platby ráno v 8 hodin a v 10 hodin tam přijde platba. To děláme, to nejde, skáka, to bychom tady museli mít člověka, který by se zastaral jenom o to a hned to tam dával. Takže to tam dáváme souhrně jednou za den. Samozřejmě ozývali se lidé, kteří nám říkali, já jsem vám tam poslal 63 koruny a ono se tam objevilo, ty 3 koruny neobjevily. No jistě, protože takových lidí, kteří to chtěli vyzkoušet, bylo víc. A někteří nám poslali třeba 106 korun. No my jsme to sečetli a konečný výsledek tedy byl jiný, to je celkem logický, to musí pochopit každý člověk, který zná kupecké počty. Pak tady byly také snahy o tom, že postrádají u nás transparentní účet. Co to znamená transparentní účet? To znamená, že by chtěli ti lidé, abychom zveřejňovali naše dárce. Naposledy to se mě na to ptal náš posluchač Milan Vorel a příznivec, který nás podporuje finančně. My to neděláme z jednoho prostého důvodu. Každý z našich přispívatelů, donátorů, tak má možnost napsat na té kolonce sdělení pro příjemce, že si přeje, abychom jeho příspěvek s jeho jménem uveřejnili. A my to uděláme. Zatím se to nestalo. A my nechceme uveřejňovat jména našich příznivců a donátorů z jednoho prostého důvodu. Podívejte se například na to zrůdu. Je to duševní i tělesný mrzák, jmenuje se Hřebenář, který si veme třeba z YouTube záznamy z našich setkání a nikdy tam nebyl, protože on neopouští byt. Vymýšlí si nesmysly. A jak je to už klasika, všichni ti, kteří chtějí házet jedovaté sliny, se toho chytí a jako hloupí papouškové to opakují do nekonečna znova. Bez jakéhokoliv ověření si těch faktů a tak dále. Například neustále tenhle člověk píše o tom, že vysíláme z obejváku. Lidé, kteří k nám sem chodí, naši významní hosté, tak už o tom tady hovořili, že tady máme opravdu vybudovaná 2 studia. I se zázemím pro hosty. Tak, aby to splňovalo veškeré hygienické normy. To znamená, že tady mají naši hosté jako provozovna. Musí mít třeba holičství nebo jakákoliv jiná, kam chodí lidi, tak z manikúra nebo masáže, já nevím, tak musí být oddělené sociální zařízení pro personál a pro hosty. A to my jsme tady udělali, to my tady máme. A mohou vám to potvrdit v ty stovky hostí, kteří chodí k nám přímo do studia. Můžete si jich na to zeptat. To je jedna taková věc. Takže teď si představte, že bychom my začali zveřejňovat i ta jména. Umíte si představit, jaká by se na tato jména
snesla smršť nenávisti, tak, aby zastrašili. A proto se divím všem, kteří chtějí, abychom měli takzvaný transparentní účet. Víte, žádný zákon to ani těm spolkům nepřikazuje. Tam je jediný, oni si to ti lidé pletou. Pletou si zákon o financování politických stran a hnutí, který je napsaný přesně na ty menší strany, a tam ti donátoři musí být uvedeni a musí tam zároveň být uvedeno, že podepsali smlouvu o dobrovolném příspěvku. Darovací smlouvu. To znamená, že ti lidé, kteří tak neuváženě požadují transparentní účet, tak to dělají ze dvou důvodů. Buď z naprosté neznalosti, anebo schválně, aby nás jakoby donutili k tomu, k čemu, co mu nechceme a nemusíme ze zákona. Umíte si představit, že by každý musel podepsat darovací smlouvu na třeba 50 korun? Třeba 3x do měsíce? Je to nesmysl. A takže náš pan posluchač, který toto žádal, že mu vadí, on to napsal velice slušně, ale že ho trochu mrzí, že nemáme transparentní účet. Takže ano, dneska od pana našeho posluchače, pana Milana Vorla, přišlo 300 korun na náš účet. Děkujeme pěkně za ně, pane Vorle. Pokud budete chtít, každé pondělí budu uvádět všechny částky, které byste nám na účet chtěl poslat, pokud budete chtít. Já si myslím, že ostatní posluchači to nechtějí. Tak vrátím se teď opět k tomu důvodu, proč jsme odešli z toho. Za prvé, to už jsem o tom říkal, ty důvody byly hlavně směřování. My jsme opravdu nechtěli se podílet na ezoterice, na šamanismu, na hostech, kteří tam aspoň podle mého materiálního vzdělání blábolili nesmysly, a chtěli jsme tady dělat rádio politické. No a tak jsme se osamostatnili. A mohu říci, že během těch 4 let jsme se vypracovali na opravdu hodně poslouchané rádio. Jsme v situaci, že máme velký problém, abychom všechny žádosti hostí, abychom využili, protože jich máme tolik, že se na každého dostane jenom občas. Ano, jsou tady hosté, kteří jsou tady poněkud častěji, a jsou tady hosté, kteří jsou tady třeba za 2 měsíce, protože taky nemají pořád po každé čas. A tak se domnívám, že jsme před těmi 4 lety, 16. listopadu, udělali dobrou věc. Že jsme pro vás vymysleli a realizovali, a znova opakuju, vůbec to nebylo jednoduché a není to jednoduché, jsme realizovali naše svobodné rádio. A ty problémy stále trvají. Jsme občas rušení, děláme všelijaká opatření, ale vždycky musíte si uvědomit jednu věc, vážení. Nikdy nemůžeme konkurovat státní správě. Oni mají neomezené finanční prostředky, oni mají neomezené technické prostředky a nedokážeme jim naprosto vždycky odolat. Děláme všechno pro to, co je v našich silách, aby naše pořady nebyly rušené. Dokonce jsme si zaplatili a máme tady i takové speciální grafy a všichni naši hosté to vidí, když tady sedí ve studiu, který nám jasně ukazují, který ten stream vypadl, který ten stream byl napaden a který vysílá. To tady všechno vidíme. A vidíme i ty útoky, co se týče na přetížení internetu, ty krátkodobé výpadky. Ale s tím my nedokážeme nic udělat. My můžeme dělat jenom to, co děláme vždycky. Tak a teď zrovna tady o tom hovořím a jako na potvoru, ale ne na potvoru, vážení, to je úmysl. Jako úmyslně nám teď vypadl internet. Takže to není náhoda, to je úmysl. Takže já se chvilku odmlčím, protože to za chvilku nahodíme a potom znova zase
budeme pokračovat ve vysílání. Tak, vážení přátelé, tady jste viděli teď přesně to, o čem jsem hovořil. Předtím, než nám někdo schodil internet, museli jsme to znova nahazovat, tak přesně po těch slovech o tom, že čelíme velkým nepříjemnostem, nám někdo schodil ten internet. To jde mimo nás, to bylo schozený u providera. My už jsme s nimi domluvili, už víme, jak to udělat, takže ty výpadky jsou krátkodobější, ale musím restartovat ten program, aby to zase vysílalo. Takže tady jasně vidíte, s jakými problémy a potížemi se potýkáme, protože vadíme tím, že říkáme pravdu. Tak teď bych se velice rád zmínil ještě o jedné věci. Píšete mi, vážení přátelé, někteří z vás, že jste psali po tom, co se zachoval pan Doležal z LA, tak, jak se zachoval, že jste tam dávali příspěvky s tím, že jste tam uváděli, že ty maily, které on zveřejnil, takže nebyly nějak uzářející a že neměl žádný důvod naši spolupráci ukončit. A od té doby on na mě vytahuje všechny ty svinstva, lži a výmysly a já na to nemám vůbec ani chuť, ani náladu, na to nemám chuť reagovat. Navíc udělal ještě to, že abychom neviděli, co tam o nás píše, tak nás vyhodil na Facebooku z přátel. Jenomže si pan Doležal neuvědomuje, že pokud budeme chtít, tak se tam dostaneme, tomu nemůže zabránit nikdo. Jenomže my tam ani nechodíme. Takže vážení přátelé, vůbec se nesnažte tam hájit Svobodné rádio ani mě na Facebooku pana Doležala. Zaprvé vám tam nedá, on to vymaže, vymazal ze začátku dva, tři moje reakce. A za druhé, uvědomte si jednu věc. V této záležitosti to v podstatě pan Doležal je nevýznamný člověk. On je někde ve Spojených státech, podívá se tady jednou, dvakrát, o té problematice tady neví, nezná, protože tady nežije a tak to občas komentuje jenom to, co má zprostředkovaně z našeho mainstreamu. Ale co se týče dění v naší republice, tak je opravdu nevýznamný člověk a z tohoto důvodu, jeho naprosté nevýznamnosti, jsem nesouhlasil s tím, aby tady byl ve vysílání každý pátek. Já se domnívám, a taky jsem to tam psal, že je daleko důležitější pro vás, naše posluchače, je daleko důležitější, abyste slyšeli názory lidí, kteří přímo ovlivňují politiku v České republice. To je mnohem důležitější. A proto jsem nechtěl mít každý pátek pana Doležala. A strašně jsem ho urazil, protože jeho ego je zřejmě hodně, ale hodně vysoké. A tak se naštval. Víte, na druhou stranu si říkám, jestli to není až hraničící s hloupostí, kdyby uznal, že naše právo jako majitelů rádia je, kolikrát a koho chceme vysílat, a spokojil se s tím pořady jednou za 14 dní, tak tady mohl být. Mohl tady klidně být. Nikdo ho odsud nevyhazoval. Bylo mu to málo. A protože mám rád stará česká přísloví, tak použiju jedno. A to zní, kdo chce moc, nemá nic. Pan Doležal u nás už vysílat nebude. A byla to moje chyba, že jsem po naprosto stejné zkušenosti udělal tu samou chybu a že jsem znovu obnovil tu spolupráci. Neměl jsem to dělat. Takže prosím vás, nereagujte na ty jeho vejšplechty. Uvědomte si, že on tam žije někde za mořem. O České republice toho ví asi tolik, jako my o těch Spojených státech. Takže ať si tam píše, co chce. Víte, ono jsou i tady místní, kteří na nás nadávají, vymýšlejí si lži,
a vymýšlej si krávoviny a víte, například byla tam dokonce nějaká novinářka, která, ale já jsem přesvědčený, že ta novinářka to je jenom pseudonym, že to je zase jeden z těch trolů, kteří tam píšou na všechno a vůbec nikde nejsou, protože se nemůžou pohybovat. Tak z toho záznamu z našeho setkání na Velké dobré udělají ohromný článek a ještě si vymýšlejí, že někoho lustrujeme. Teď to jsou takové nesmysly, které, jak to říkal ex-prezident Klaus, jsou mimo moji rozlišovací schopnost. Takže kašlete na pana Doležela. Já bych mu ze srdce přál, aby si udělal nějaký podobný projekt, jako my jsme vytvořili Svobodné rádio, a aby tam měl pořady každý den se svými příznivci a ty budou potom spokojení. Takže to je naposledy, co o tomto v podstatě bezvýznamném člověku hovořím. Pro Českou republiku je naprosto bezvýznamný. Tak a teďka bych se vrátil k tomu hektickému víkendu. My jsme byli se Soňou Zikmundovou v sobotu na Novotného lávce, kde Tomáš Vandas, předseda dělnické strany sociální spravedlnosti, pořádal setkání s vlastenci pod názvem Inventura 30 let. My jsme z tohoto setkání vlastenců dělali přímý přenos a mnozí z vás se to jistě slyšeli. Byla tam i televize TV Raptor a snímala to. Já nevím, jestli to dávali jako přímým přenosem, to nevím, protože jsem se o to ani nezajímal, my jsme to přímým přenosem dávali. Hovořili tam, kromě svolavatele, tedy předsedy dělnické strany sociální spravedlnosti Tomáše Vandase, a byl to dobrý projev, skvěle tam analyzoval situaci sociolog Petr Hampl a byl tam pozván a bylo přislíbená účast i Zdeňka Chytry, skvělého člověka, který, když se do nějakého problému zakousne, tak z něj dokáže opravdu, řekl bych, vytěžit naprosto všechno a jde si po těch věcech do hloubky. Bohužel skolila ho nemoc, takže nemohl z Německa přijet a místo sebe, nebo místo něj se tam objevil aktivista Jiří Černohorský, který Tomáše Vandase požádal o možnost tam vystoupit, i když nebyl původně zván ani přihlášen a bylo mu to samozřejmě umožněno a my, protože jsme objektivní rádio, tak jsme samozřejmě projev Jiřího Černohorského v přímém přenosu vysílali také. No a projev, pár takových slov jsem byl požádán, abych tam přenesl i já. A pro ty, kteří se to neslyšeli, je to na archivu. A jenom v krátkosti řekl, že na rozdíl od ostatních řečníků já jsem srovnával. Já jsem opravdu dělal inventuru. A takže jsem srovnával, o co jsme přišli a co nám všechno to přineslo. A myslím si, že v mnoha příležitostech je to velmi poučné vědět, co jsme měli v minulém režimu a o co jsme přišli a co jsme neměli v minulém režimu a co jsme obdrželi 17. listopadem 89. Já osobně jsem, vážení přátelé, překvapený, je přesvědčen a taky jsem to tam říkal, že řeči o tom, že to bylo spontánní povstání lidí a že ta změna režimu byla lidovou revolucí, jsou žvásty. Nic než žvásty. I já jsem byl jeden z těch, kteří byl mnohokrát, častokrát na Václaváku, který byl dvakrát na Letné, mrznul jsem tam jak idiot a viděl jsem tam tu davovou psychózu. Představte si, na té Letné, když jsem tam byl, tak tam údajně bylo 700 tisíc lidí. Já nevím, já jsem byl hned vepředu a těch lidí tam bylo opravdu strašně moc. No a
tam byl jakýsi člověk, který o sobě říká, že je páter malý, se jmenoval Václav Malý, a on se začal modlit Otčenáš. A jestliže z těch 700 tisíc lidí bylo 99,9% ateistů, tak ta davová psychóza, prosím pěkně, zapůsobila tak, že ty lidi tam mumlali nesmysle, jakože se modlej, protože ten Otčenáš neznali, ale protože tam ta davová psychóza zafungovala, no tak se k ní přidali. Já jsem si nestačil divit a říkal jsem si, Ježíši Maria, a to jsem říkal, říkám, jsem agnostik, ne ateista, ten nevěří ničemu, ale agnostik. Co to s těmi lidmi je? A já už jsem si uvědomil, už tenkrát to bylo, já nevím, kterého, myslím, že 10. prosince to bylo, a byla zima jako v morně, studený vítr, poletoval sníh. A já už jsem si tenkrát říkal, už chápu Německo 30. let, sfanatizované tím explicitním řečníkem Hitlerem. Davová psychóza. Tam to bylo vidět. Ti ateisti, kteří tam byli okolo mě a já jsem se jich potom ptal, tak ti se snažili modlit jenom proto, že to někdo do toho mikrofonu řekl. Já jsem se potom těch lidí ptal, já říkám, vy jste věřící? Ne, proč? Já pám, a proč jste se tady snažili říkat Otčenáš, když ho neznáte? No, protože to říkali všichni. To je ta davová psychóza. A té bychom se měli vyvarovat, protože stejná davová psychóza byla u pana Mináře z Vodňan, nebo odkud je ten člověk, oblekanej jako v hnědém, jako bylo Hitlerjugend a SA, neustále chodí v hnědým obleku, aby tam snad byla ta podobnost. No samozřejmě on to musí dělat, protože on je řízený tím sudetenským Landsmannschaftem, dostal a peníze nejenom z americké ambasády, ale i od Sereše. A ti lidé, co tam jsou zblblí a přišli tam, tak podléhají stejné davové psychóze jako tehdy v tom prosinci 89, když se tam neuměle modlili Otčenáš, i když ani nevěděli, o čem ta modlitba je. Tak to vypadá. No, takže my jsme byli zároveň pozvaní i na tohleto, co jsem říkal, že jsme byli na té Novotného lávce, tak to bylo v sobotu 16. listopadu. Bylo nádherné počasí a ten milion chvilek pro demokracii, kteří nemají o demokracii naprosto vůbec žádné ponětí, anebo mají ponětí, ale schválně to takhle przní. To je fašizující se skupina, ta vedoucí skupina těch milionkářů, chvilkářů, tak ty měli opravdu nádherné počasí. Bylo neskutečně krásně. No a v neděli na to bylo v jazzové sekci uváděla Lenka Procházková takové pásmo parafrázování Švejka s naším dalším vysílatelem Ivanem Votavou a bylo to proložené prý skvělým klukem harmonikářem, který hrál ty písničky patřící do toho období první světové války. Ale bylo to velice, velice komorní, protože se neudělala naprosto žádná propagace. A pokud neuděláte propagaci, tak ti lidé to ani nevědí. Takže tam bylo málo lidí. Byla tam Iveta Richtaříková, ovšem další problém byl v tom, že tam nebylo ozvučení a tudíž pravděpodobně ten záznam bez ozvučení nebude k vysílání. Bude tak špatný, protože ta akustika tam není zrovna valná, že to možná nebude ani k vysílání. My jsme to chtěli pustit. Na rozdíl třeba od Novotného lávky, kde to bylo ozvučené a ten pořad vyšel. Tak
To bylo k tému, k tomu našemu hektickému víkendu. A ještě se krátce zastavím u 17. listopadu. Já jsem přesvědčený, vážení přátelé, že, a proto říkám, že ty žvásty o lidovém revoluci, lidové revoluci a o lidem svrženém režimu, že jsou jen a jen žvásty, nic jiného než pouhé žvásty. Protože si uvědomte jednu věc. Pokud by to bylo v jednom státu socialistického bloku tehdy, jak se říkalo, a udělali to za podpory milionů lidí na ulici, kteří by třeba táhli na ten hrad, a opravdu ta masa lidí by byla nezadržitelná, pak věřím tomu, že by se ti papaláši mohli podělat strachy a radši to zabalit. Ale ono to bylo ve všech státech. Začali to Poláci, Bulhaři, začalo to v Maďarsku, začalo to v NDR a teprve před posledním státem, kde tento režim padl, bylo Československo tehdejší. Po nás na Vánoce padlo Rumunsko a tam to bylo z krví. Tam se střílelo, tam se zabíjelo a nakonec tam Čaučeska a jeho ženu popravili. Ten samosoudce, který je k tomu okamžitému zastřelení odsoudil, potom spáchal sebevraždu. Takže naštěstí to u nás neprobíhalo tak jako v Rumunsku. Ale znova opakuji, kdyby to bylo lidové povstání, tak se to nepovede ve všech státech najednou, ve velice krátkém období. Vzpomeňme na rok 1848, kdy se celou Evropou od západu po východ přehnala taky revoluční vlna. V Praze se stavily barikády, byla zastřelena manželka Windischkrétze, vojenského velitele Prahy, který potom nechal Prahu bombardovat z Letné. Podobně jako o revoluci v 45. Němci nacističtí. A ani v jednom státě v tom roce 1848 nedošlo ke změně režimu. Protože ty režimy se nechtěly vzdát. A navíc nastoupily absolutistické režimy, kde utáhli těm lidem šrouby tak, že například za pouhé novinaření a ani ne moc provokující byl Karel Havlíček Borovský vyslán do vyhnanství do Brixenu. A opravdu Karel se tam Havlíček Borovský, kterého já považuji za jednoho z největších Čechů a neoprávněně je v současné době opomíjen, tak ten tam byl velice nešťastný, protože zjistil podle dopisů, že ti jeho milovaní Češi, pro které v podstatě on, za které bojoval a pro které se obětoval, takže na něj pomalu zapomínají. Že za něj, po něm ani pes neštěkal. A tak se chtěl vrátit i za cenu ohromných ústupků tomu rakouskému absolutismu. On jim slíbil, že už nebude psát, on slíbil, že nebude dělat noviny, jen aby se mohl dostat zpátky k rodině a do svých milovaných Čech. Bohužel jeho žena, kterou nesmírně miloval, měla tuberkulózu, on se jí nakazil, zemřel stejně jako jeho dcera a žena. Takže v 48. roce, v 19. století, žádné lidové povstání, žádná revoluce nevedla ke změně režimu. Tady se na tom pracovalo CIA a tajnými službami od 45. roku a od 48. roku byla vyprovokovaná studená válka, která měla za cíl jedině a tohleto. A proč se to stalo? Kvůli nějaké politice vůbec ne. Západ už byl v podstatě přehlcen výrobou. Potřeboval nová odbytiště, potřeboval vydrancovat další země.
A my jsme na to skočili. A vydrancovat jsme se nechali. Totálně. Nepatří nám nic. Za chvilku budeme muset platit i za to, že dýcháme vzduch. Takže to bych jenom řekl k tomu 17. listopadu. Já ho totiž řadím ke stejným nešťastným datem, jako byl 11. listopad 1620, jako byla Bílá hora. Protože po Bílé hoře přišlo 300, víc jak 300 let poroby. Já věřím, že tato kolonie s názvem Česká republika, že tato kolonie národa Čechů, Moravanů a Slezanů 300 let kolonií nebude. Já doufám a věřím, že národy Čechů, Moravanů a Slezanů se ubrání islamizaci, že se ubráníme tomu, abychom tady, aby nám tady nad hradem zavlála vlajka s půl měsícem a naše děti a vnuci museli ve školách pětkrát nebo doma na ulicích pětkrát denně mlátit hlavou o zem. Já pevně věřím, že se tomu bráníme. I když naši volení politici dělají všechno možné pro to, aby se k tomu dostali. Aby se k tomu naše země propůjčila taky. Abychom byli taky zničeni, tak jako je zničená už v současné době západní Evropa. Ale je to všechno na nás, na lidech. My musíme si uvědomit, že v naší malinké České republice jsme největší silou. Žádná armáda, žádná policie, nic nezmůže tolik, kolik lid této země. Jenomže ten lid by se musel probudit. Musel by poznat, kam nás tihleti vedou a nevolit je. Volit někoho, kdo bude pracovat pro národ, pro samostatný, suverénní, hrdý český, moravský a slezský národ. A ti, kteří byli teď na té Letné, já jsem nejdřív četl, a to bylo taky zajímavé, že jich tam bylo 200 tisíc, pak jsem četl, že jich tam bylo 250 tisíc, a pak jsem dokonce četl, že tam bylo 300 tisíc, a za 14 dní budu číst, že jich tam byl milion. A těch tam bylo třeba 100 tisíc, to je jedno. Ale uvědomte si, že mezi námi žijou lidé, kteří naprosto nechápou, jak jsou manipulovaní a kam je chtějí tito lidé dovést. Kdo je zatím? Zaprvé jsou to Sudeťáci s panem Bertem Posltem, za druhé to je Sereš se svými penězi a za třetí to jsou to strany demobloku, kteří ti jejich představitelé vidějí, že jim zvoní hrana, že už se, když to takhle půjde dál, do sněmovny nedostanou a nepomohou jim ani podfuky ve volbách s tím počítačem. Já jsem přesvědčen, že k němu došlo. A tak se chtějí uchopit moci přes tuhle tu lůzu. Protože lidi, kteří dokážou politickým oponentům sprostě nadávat, tak to nejsou inteligentní lidi. Inteligentní člověk svého protivníka přesvědčuje argumenty. Je to souboj argumentů. Sprostoty a nadávky patří k lůze. A proto říkám, že na té národní v neděli, jak řvali sprostě na Václava Klause mladšího vulgárně, takže to nebyli slušní lidé. A kdyby přišel jeden idiot, tak by tam některé ty politiky linčovali. A já jsem se strašně bál, moc jsem se bál toho, aby někdo nevyprovokoval nějaký střet na té Letné nebo na tom Václaváku nebo na té národní, protože ti milionkáři a policajti na to čekali, aby tady připravili Majdan, jako byl v Kyjevě. Zaplať Bůh za českou klidnou povahu, že se jim to nepodařilo.
Tak vážení, zase jsem povídal hodně dlouho, ale měl jsem toho na srdci hodně. A hlavně jste viděli, že jakmile jsem začal mluvit o těch útocích na ten počítač, tak nám to hned někdo schodil na chvilku, takže vidíte, že to vůbec nemáme jednoduché. Tak a teď, vážení přátelé, došlo na to, abychom si mohli povídat. To znamená, že vy můžete i volat na 731 720 756. No a SMSky jste psali, tak já je teda vemu. Dobrý večer vám i posluchačům rádia. Zaregistroval jste vítězství protiimigrační strany Švédští demokraté v aktuálních průzkumech, získali přibližně 24%. Myslíte, že má Švédsko ještě šanci zvrátit proces islamizace a je tato strana součástí vlastenecké frakce v Evropském parlamentu? Hezky večera, hodně sil, přeje Honza z Vysočiny. Tak několik otázek. Za prvé, ano, ti demokraté se dostali do Evropského parlamentu a jsou součástí frakce ID, tedy tam, co je i naši poslanci, ale nevěřím, že se jim podaří zvrátit ve Švédsku. Švédsko je ztracené. Podívejte se, při posledních parlamentních volbách ty průzkumy ukazovaly u těch demokratů asi na 28% a nakonec zostali málo, se 17%, bylo to taky zcinknuté, bylo to vidět. Já jsem osobně přesvědčen, že Švédsko už je ovládané muslimy. Všechna velká města, Göteborg, Malmö, Stockholm, tam už jsou celé čtvrti, celé poloviny města, kam se bojí i armáda. Takže já se obávám, že přišli s křížkem po funuse pozdě, když už se tomu zabránit nedá. A obávám se, aby to též nedopadlo i u nás v České republice, aby se český národ nezbudil, až tady budeme mít okolo 13-14% imigrantů, protože to je procento, kdy už je ten zda změna nezvratná, bez krvavého konfliktu. Tak, dobrý večer, teď je mu telefon. Dobrý večer, pane Kopale, slyšíme se? Ano, slyšíme se. No, já vás slyším trošku špatně, Lubor Pešek z Brna, pardon. Já vás slyším trošku špatně a přiznám se, zaplať pán Bůh za to, protože minulý týden jsem vám volal, myslím, dvakrát a i v rádiu jsem slyšel, že byste to sice přijmu, ale já nevím proč, asi jsem byl jediný, já jsem vás z telefonu vůbec neslyšel, jo? Takže zaplať pán Bůh za to, že vás slyším aspoň takhle slabě. Já nevím, čím to je. Někteří nás slyší dobře, někteří ne. Podívejte se, já to říkám takhle. Zaplať pán Bůh, že ta technika nefunguje stoprocentně, protože my ITáci takhle máme aspoň práci. Je, já si to dělám takhle srandu. No, prosím vás, chtěl bych jenom, jestli teda můžu se vyjádřit k tomu víkendu, a tím nevím, chvilka. Ano, ano, ano. Přiznám se, víte co, vy jste měl obavy, jak vás poslouchám, vy jste měl obavy, aby se to nezvrtlo, aby prostě nedošlo k nějakému násilí a tak dále. Přiznám se, já jsem tady tomuto vůbec, já jsem se toho absolutně nebál, právě na základě informací od vás, protože v jedné věci máte naprostou pravdu a to je bohužel smutné. Děti, dnešní děti tady v České republice a vůbec dnešní mladí, my jsme doopravdy mamánci. A přiznám se, já prostě, možná to je moje povaha, že já nehodu násilí, ale věřím tomu, že kdokoliv by tady burcoval k násilí, že my Češi s proměnutím jsme posraní. Naposledy, co jsme bojovali, tak za dobu Jana Žižky, ale já pochybuju tomu, že by se fakt tady ti Češi nechali vyprovokovat. A věřím tomu, že opět, stejně jako předtím, i teďka tam šli mladí a i cizinci na festival, oni se tam šli bavit, protože, promiňte, já si pod pojmem demonstrace představím rozbouřený dav, který prostě chce být vyslyšen za každou cenu, má jeden názor, za kterým si jde a prostě dokud nedostane svého, tak nepoleví. A oni si tam jdou poslouchat nějaké komedianty na pódiu, aby zjistili svůj názor. To není demonstrace, to je u mě festival. Takže to jenom potom jako bych chtěl znát váš názor na můj názor, samozřejmě na to, co jsem teďka řekl, ale ještě bych chtěl vás a i posluchače uklidnit a možná potěšit jednou zprávou. Já jsem musel změnit svůj názor na inkluzi. Protože já jsem normálně zjistil, že inkluze má jednu
výbornou vlastnost. Teďka jsem mluvil nedávno s jedním ze svých známých tady v Brně a on mě řekl, jak se rodiče staví k inkluzi. Ono to normálně má opačný efekt, než jaký oni sami zamýšleli, že to rozvrátí ty děti, rozvrátí tu inteligenci. Představte si, tady v Brně se sepnuli rodiče a dokonce je to i podpora ředitelů a některých učitelů, ne na všech školách, to bych křivdil, ale na většině škol tady v okolí Brna, oni si to normálně separovali. Oni si tu cestičku našli. Ano, inkluze je zavedená. Jenomže oni to dělají tak, že tam, kde dávají ty inkluzivní děcka, tam, kde dávají ty prostě ty postižené, ty magory a tady tyto, které dopraví dehonestují vzdělání, tak oni to rovou do jedné školy a rodiče jsou ochotní prostě dovážet ty děcka, posílat ty děcka i kilometry daleko, aby sjednotili opět ty normální děti do normálních tříd, takže oni si to rodiče i učitelé mezi sebou takhle separují, splnili tu inkluzi podle toho, jak jim to nařizuje školství, ale v prvé řadě ta inkluze takhle zase sjednocuje lidi, což je naprosto skvělý krok a jestli tady toto se bude rozšiřovat, no tak jako bude to mít fakt pozitivní efekt. Samozřejmě, že to bude šaškárné, protože zase se to vytřídí, ale oni tou inkluzí takhle opět sjednocují lidi. Takže doufám a radil bych všem posluchačům, toto řešení navrhujte všude na vašich školách, domluvte se s vašimi známými. Samozřejmě, musí tam být ta spolupráce i s učiteli a s řediteli. Ale jde to. A toto je ta cesta a doopravdy je to neuvěřitelné, jak příroda a jak inteligence si vždycky najde tu cestičku. Takže toto jsem vám chtěl říct. Určitě budu poslouchat v rádiu vaše vyjádření a pro mě tady toto osobně byla strašně potěšující zpráva. A jinak, co se týče mě osobně, nebudete tomu věřit, já jsem neměl čas jít na Letnou, ale my jsme o víkendu makali na bytě. Neměl jsem na takové důležité věci čas. Nebudete tomu věřit. Ale věřím. Naschledanou. Tak co se týče tomu odzadu té inkluze, o tom plně jsem nevěděl, ale četl jsem, dostal jsem informaci o tom, že se něco podobného už děje na severu Čech, myslím, že v okolí Kraslic, kde lidé zvolí raději děti několik kilometrů dál do školy, kde jsou za prvé samé bílé děti, tedy české děti, a za druhé bez inkluze, než aby je dávali do smíšených tříd inkluzivních plus velké procento cikánských dětí tam je. A tam jedna ta maminka psala, že když se jí ptali, proč vozí to děcko radši do jiné školy, takže ten její chlapec byl téměř denně šikanován a mlácen těmi za prvé inkluzivními, protože oni jsou mnohdy agresivní, a za druhý těmi cikánskými dětmi. Takže ono to začalo fungovat přirozenou cestou a zaplať pánbůh za to. Co se týče, a jsem rád teda, že i v Brně na to přišli a je to opravdu cesta, jak se tomu vyhnout. Co se týče toho mých obav, já jsem nepočítal s tím, že Češi by tam se do toho zapontovali. Já jsem se obával, že tam budou najatí provokatéři, tak jako na Majdanu v Kyjevě. A byli tam spolu, já jsem tam dostal mail od člověka, který se tam byl ze zajvědavství podívat a ten mi říká, že tam hodně bylo slyšet angličtina, němčina, cizé řeči. Oni tam sváželi ty profesionální demonstranty z celé Evropy. Takže mezi nimi by se mohli za peníze najít nějaký demonstranti a provokatéři, kteří by mohli tu bitku vyprovokovat a ty šarvátky. Naštěstí se to nestalo. Takže asi takhle. Tak, prosím, poprosím posluchače, který teď volal, co tím, co jsem hovořil, aby zavolal znova. Já, když hovořím, tak nemůžu brát telefon. Zatím mu další SMSku. Tak, milý pane kapele, milé nejmenované stranické rádio, promiňte, že volím téma zcela nepodstatné, ale musím odpustit trochu páry. Jakýsi holomek, který se schovává za písmena VK, zasekla, takže já to přeštu až po tom telefonátu,
teď vemu ten telefonát. Tak dobrý večer. Dobrý večer, tady Saša z Nutějnic. Zdravím. Já bych se chtěl vrátit k té inkluzi. Já se domnívám totiž, že to, aby přejížděli ty rodiče do těch škol vzdálenějších, to je záměr. Vytvoří se školy, které budou pro lepší dětka a pro horší dětka. Pro lepší dětka budou placený, pro horší dětka, nebo lépe řečeno sociálně slabý děti, budou jakoby ty školy zdarma. A dostaneme se tam, kde je Amerika. No tak ono to je možné, ano. A vyvolení. Ano. Jo, to je ano, vše. Ano, takže i to je možný. Hezký večer všem. Děkujeme. Máte naprostou pravdu. Ono, v podstatě tohle je spontánní hnutí těch rodičů, tak já jsem tomu rozuměl. A oni se toho mohou chytit a mohou si tady prosadit zákon na vznik. Zatím to myslím, že nejde, nejsem si jistý, že by mohly být soukromé školy základní, ale opravdu toto tady hrozí, že se pro ty normální vzdělatelné děti udělají placené školy a ty státní, takové ty méně, tam budou chodit ty neschopní učitelé, tak tam budou chodit ti, kteří na to vzdělání kašlou ty vrstvy, myslím. Je to možné a nebylo by to dobré. Tak tady budu pokračovat v SMS-ce. Jakýsi holomek, který se schovává za písmena VK, zaseklá gramodeska a ješitný hňup, promlouval v pátek do éteru a peskoval pana doktora Davida a generála Blažka. Jako malé hloupé kluky, co podvádějí a nedělají domácí úkoly. Přitom jim tento šéf zeměkoule nesahá ani po kotníky. Pane kapole, nemusíte moji poznámku komentovat, už je mi lépe. Blahopřeji k výročí, jsem vaší posluchačkou už od památného studia Kladno. Jedině to bylo na svobodné vysílači poslouchatelné a skvělé. Děkuji, že existujete. Jediné, co bylo na SV poslouchatelné a skvělé, bylo studio Kladno. Píše Denisa. Tak víte, paní Denisko, já vám za prvé děkuju za uznání a vím, že jste nás poslouchala už na tom minulém rádiu. Co se týče toho hlasování doktora Davida a generála Blažka, já to znova zopakuji, prosím pěkně. Každé usnesení Evropského parlamentu je koncipováno tak, aby se spoustou dobrého anebo menší části dobrých záležitostí museli odhlasovat špatné záležitosti. Je to dohromady napsané. To znamená, na jedné straně tam bylo v tom hlasování, že druhou světovou válku spolu rozpoutalo Německo a Sovětský svaz. Je to nesmysl, všichni to víme. Ale v témže usnesení bylo, že výsledky druhé světové války a degrety postupimské dohody jsou neměnné a musí být zachovány. Paní Konečná hlasovala proti tomuto usnesení, protože se jí nelíbilo, že udělali Sovětský svaz viníkem druhé světové války. Mně taky ne. Ale zároveň tím hlasovala proto, aby se mohli sudeťáky zrušit Benešovy dekrety, když se tak vemu. A proto, aby byly zakázaný zákonem teroristické organizace islamistů, neonacistické skupiny, jako je třeba Antifa, tak museli tito dva naši poslanci hlasovat pro toto usnesení, i když s tou částí o počátku druhé světové války nesouhlasili. A teď si představte, co by pan VK říkal, kdyby kvůli té první části v podstatě nepodstatnější, méně podstatnější, protože všichni to známe, hlasovali proti. Pan VK bude tak strašně řvát, až se bude zajíkat jenom proto, že bude křičet, a oni tím, že proti tomu hlasovali, tak v podstatě jsou pro zrušení Benešových dekretů a pro vtrhnutí sudeťáků zákonně k nám do pohraničí. To by nastalo.
A jasně to tady vysvětloval Tomio Okamura. Jasně to tady vysvětloval, ale jasně taky řekl, že on by se v tomto případě hlasování zdržel. Ale ono to je těžký. To se říká člověku, který tam není. SPD je členem té frakce ID a tam platí takový úzus, že všichni budou hlasovat jednotně, že oni se na nějaké té schůzi dohodnou na tom hlasování a pak budou držet basu, aby právě neudělali to, o co usilují ti hujeři, ti lidovci a tyhle ti ostatní. To znamená rozhádat, roztříštit jednotnou frontu, i když je slabá, toho těch opozičních poslanců. Přesně toto oni chtějí. Proto dělají ty usnesení takové, že ani jeden z těch vlastenců, jedno z které strany, kterého státu, by pro část toho usnesení hlasovat nemohl. Ale zároveň, kdyby proto nehlasoval, tak nepodpoří to dobré. Ale to nejdůležitější je rozkol v této frakci. Jedni budou hlasovat tam, jiní budou hlasovat tak a o to těm hajzlům jde. Tuhle tu vlasteneckou frontu, tu národoveckou frontu, která si říká frakce ID, tak tu chtějí těmito usneseními rozporuplnými rozhádat, roztříštit, rozeštvat a v podstatě eliminovat. A proto ti naši dva poslanci museli hlasovat tak, jak hlasovali, i když ani jeden z nich, a napsali to oba dva na Nové republice, ani jeden z nich s tím částí textu o té druhé světové války nesouhlasil. A všichni, prosím vás, si musíme uvědomit, že takhle to v té Evropské unii, v tom Evropském parlamentu, takhle to chodí. Tam není jedno jediné hlasování jasné. Oni to záměrně dávají dohromady, plusy a mínusy. A vždycky si z toho vyberou jenom to, co se jim hodí do krámu. Myslím těm evropským komisařům, paní Jourové, Francii Timmermansi a podobně, paní Lejnové. A člověk, který to takhle prezentuje v tom rádiu, tak jasně odkrývá karty, o co mu jde. O jednu jedinou věc, proto vůbec vznikl. Zničit každou národoveckou stranu nebo hnutí, která by mohla něco znamenat. Nic jiného to nedělá. Na oko se tváří, ale přitom lže, pomlouvá a hlavně interpretuje fakta tak, jak se mu hodí do krámu. Vždycky v neprospěch SPD. Takže prosím vás, všem, kteří budou takhle nadávat na Ivana Davida a generála Blaška, vysvětlujte jim to, co jsem vám teďka vysvětlil já. Že to je svinstvo a že to je snaha těch lidovců a těch promigračních, prounijních, zkrátka těch poslanců a stran a států, které usilují především Německo a Francie o vznik Spojených států evropských a o zrušení jakékoliv suverenity těch států menších. A proto to dělají, aby to tu jednotnou frontu rozbili. Takže asi tak. Vážení přátelé, my si teď dáme 4 hodinky přestávku nebo do 8:45, protože já si musím chvilku odpočinout, mě začíná škrabat krku. Já se sem zase někde něco přistyl, nějak jsem se asi málo vyléčil, protože se mi zase objevila horečka. Tak si dáme nějakou tu muziku, dáme si pěknou muziku, vyšší a ve 8:45 se zase budeme pokračovat, včetně hovoru, který mi právě teď volá, já už ho brát nebudu. Tak jsem tady zase zpátky, trochu jsem se občerstvil, napil a uvidíme, jak to půjde. Teď jsem dostal o přestávce
mé SMS-ku, já ji přečtu. Moc se mi líbilo totiž. Dobrý večer, pane Kapale. Jen na okraj, pro zasmání, pokud dovolíte. Dnes jsem četl na jedněch slovenských novinách, stránkách, toto. Beloši sa môžu identifikovať ako černosi. Hovory a britské vysokoškolské odbory. Tak, promiňte, to mě málem zabilo. To tady ještě nebylo. Tak jestli taková takzvaná vzdělaná mládež by měla řídit tento svět, tak jsem opravdu rád, že je mi tolik, kolik mi je. To tedy nazdar. Jinak s tím, co jste říkal minulé hodiny, nelze než souhlasit. Srdečně vás zdravím, Marian K. ze Severní Moravy. Pane Mariane, děkuju moc. Je to opravdu tragické. Ono se nad tím člověk může zasmát, ale ono to je tragické, když oni takhle vymývají na těch humanitních oborech ty mozky těm lidem a tito lidé by měli potom v budoucnu řídit tento svět. Já doufám, že zdravý rozum zvítězí. Tak, další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchač z východních Čech, Jaroslav. Dobrý večer, pan Kapale, zdravím vás. Mám plynule tady navážu na to, jak jste mluvil o těch národních státech a národovectví na konci první hodiny. Mám tady takovej poznatek, na co jsem dneska objevil. Na jedné diskuzi alternativní tady posluchači dali pověsit jeden odkaz. Je to odkaz, kde komentátoři v Českém rozhlasu, je to zvané u kulatého stolu se to jmenuje, diskutují o těch 30 letech a tak, o to ani nejde. Byl to pan Radko Kubičko a byli tam Petr nějaký Honzejk, Hospodářské noviny, Rída Rakušanová, což bude hlavní osoba, a Polena Rychlíková, Lukáš Jelínek. Teď o co jde, když už byl konec, asi minutu před koncem, tam na to upozorňuje ten člověk, aby jsme si to poslechli. A všichni národovci, aby nastražili uši. Tak paní Rakušanová se chtěla vyjádřit, hovořili o populismu. A paní Rakušanová se chtěla vyjádřit a pan Radek Kubičko dal slovo a paní Rakušanová pravila. Já jsem jenom chtěla říct tady k tomu populismu, nárůstu populismu, a že může mít populismus také pozitivní roli. Ano, dovedu si představit, že populismus může vést k zániku národních států. To by bylo docela dobře, pravila paní Lída Rakušanová. Takže tady jasně vidíme, co těmto evropským neoliberálům jde. Paní Lída Rakušanová, myslím, je taky podporovatelkou nebo příznivkyní Milionu chvilek, ano. A vystupovala, myslím, tuším, na Václavském náměstí. Takže jenom takovýhle postřeh, když prostě něco takhle hroznýho dovedou už vypouštět jako do éteru a vůbec jako tak normálně prostě zánik národních států, jít o nic nejde, že jo, my tu Evropu chceme mít prostě globalizovanou celou. Takže to je jenom takovýhle postřeh. No. Může si to každý dohledat, je to na Českém rozhlase, říkám, je to nějaká debata u kulatého stolu. Trvá to asi 3/4 hodiny, necelou hodinu. Děkujeme za informaci. Jinak paní Rakušanová je známá eurohujerka a příznivkyně těch globálních mocností a ona tvrdí jednu věc, mimo jiné v tomto kontextu, že evropské národní státy jsou přežitek a relikvie minulosti. Jo, takže se není co divit. Tak se není. Tak jo, takže dobrou noc. Dobrou noc a díky. Ano. Tak já vemu teď SMS-ku. Jak paní Rakušanová je tím známá. To, takových lidí je moc. A samozřejmě vememe si otázku, co je to populismus. Populismus podle mne je to, když někdo tvrdí něco, co není možné splnit, jenom proto, aby získal masy, pokud se jedná o politika. Jinak to věci, které jsou pravdivé a jsou přízíně vnímány většinou společnosti, není populismus. To jsou fakta.
Jenomže právě oni, ti sluníčkáři a ti leti, to obracejí a populisti jsou de facto oni. Protože každý, kdo chce ovlivňovat jako veřejné mínění, tak by se dal nazvat populistou. Ale je to nesmysl. Tak další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. U telefonu Jitka. Zdravím. No, nemohla jsem si ujít dnešní váš pořad, poněvadž vám můžu zatelefonovat, že jo? A chtěla jsem vám říct, že jsem moc ráda, že jste ukončil spolupráci s panem Doležalem, protože mě vždycky z těch pořadů, i když mě ze začátku jako se zdály zajímavý, tak potom už mi z toho bylo jenom špatně a měla jsem deprese, protože už jsem neviděla nic jiného nežli satana. Jestli on sám satan není. To no. Nevím, paní Jitko, ale jenom bych vás trochu opravil. Já jsem neukončil spolupráci s panem Doležalem. To on ji ukončil. Já jsem jenom nechtěl ano, připustit ano, ano. To, a že chtěl by... Kdyby to bylo obráceně, bylo by to lepší, víte? Víte, já tvrdím jednu věc. U nás má právo na názor říct každý, pokud není vyloženě proti našemu smýšlení, i když s ním třeba nesouhlasím, se vším tedy. Ale s čím naprosto nemůžu souhlasit a nikdy se tomu nepodvolím, aby mi někdo diktoval za prvé, co smím a nesmím vysílat, za druhé, s kým smím a s kým nesmím vysílat, a za třetí, aby si někdo diktoval, kolikrát a v jakých termínech u nás bude vystupovat. Protože to je pouze a jen na nás, na majitelích rádia. A já jsem takhle odpověděl panu Doležalovi. A proto si vás vážím. Jo. A další věc, co jsem vám chtěla říct, já si osobně vůbec nevážím emigrantů, který nás tady nechali a odešli si do zahraničí za lepším a teď už 30 let se vracejí. Já si pamatuju v roce 90, kdy se začaly vracet takový ty emigranti, co šli za lepším a přijali a seděli u zpěváčku a čekali, že my se z nich všichni poděláme a ještě jim všechno zaplatíme, jakože oni teda jsou hrdinové. Nebyli to žádní hrdinové, protože nás v tom tady nechali. A my jsme si to zažili a proto my jsme vlastenci. Uznávám jedinou emigraci, kterou udělal pan Kryl. Protože toho by tady asi opravdu zlikvidovali. Bylo jich víc, který by tady zlikvidovali, ale nebylo jich moc. Ale víte, já vám řeknu jednu věc, paní Jitko. V 68. roce jsem dostal nabídku od příbuzný mého táty, paní olympijské vítězky Olgy Fikotové, která tátovi napsala, jestli nechceme emigrovat, protože tady bude asi válka s Ruskem a tak dále, protože to bylo těsně po prvních těch událostech 21. 20. srpnu. Na Češi táta odpověděl, že on už je starý, že je nemocný, takže nepůjde. A ona potom zavolala ke mně do práce z té Ameriky, ta Olga, já ji taky zpamatoval jako kluk, a říkala mi, tak sever rodinu a dostaň se kamkoliv za hranice, zavolej na účet volaného ke mně do Kalifornie, já se o tebe postarám. A já jsem říkal, víš, Olinko, já nechci utíkat. Já jsem se tady narodil, já tady v této zemi chci žít, ale chci žít v zemi, která bude svobodná, neokupovaná a hrdá. Takže jsem to odmítnul, protože jsem nechtěl utíkat. Ale taky měla možnost emigrovat, už bylo všechno vyřízeno, měla jsem odjet do Švýcarska a nakonec jsem si uvědomila, že to není možný, že tady nemůžu nechat rodiče, sourozence, rodinu, a že už bych je v životě neviděla, tak jsem to prostě takhle zmouchala a hodila do koše a zůstala jsem tady.
pracovala jsem, no, dělala jsem ošetřovatelku a vlastně neměla jsem se ani špatně, ale zůstala jsem doma ve své vlasti. No, já taky. Já taky, tak já jo. Se taky vážím lidí, kteří mohli a neemigrovali, protože já to taky nepovažuju za žádný akt statečnosti. Utíct. A ještě vám řeknu něco, jo? Že někteří, kteří emigrovali, víte, o co se potom snažili po tom 89. roce, aby byli zařazení do těch důchodů pro, jak se tomu říká, Ježišmarja, že, no, teď si to nemůžu vybavit, jako že by byli třetí odboj. Ano, ano, to třetí odboj, ano, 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 ano. Ano, jo? Ano. Takže chtěli normálně si tady ještě vyřídit důchod za třetí odboj. Ale to naštěstí snad nebylo až tak moc možný, jakože... Já myslím, že to neudělali taky. Ale někteří z nich dostali nějaký odměny, to jo. Já vám děkuju, že jste mi zvedl telefon, to jsem měla na srdci, jsem ráda, že pan Doležal si s tím ďáblem bude žít sám. A... Víte, jo, paní Jitko, já děkuji, že se zavolala a já jenom, já bych mu moc přál, aby se mu podařilo udělat si nějaký podobný projekt, jako se to podařilo nám. Ono to totiž není vůbec jednoduché, dá to strašnou práci. A aby tam Kapale, to se mu nepodaří, protože to je jenom přísadka. Já bych mu to ale přál, aby měl svý posluchače a nemusel se s nikým hádat na projektu a na rádiu někoho jiného. No, ten se jenom přisál, víte, a nic jiného nepřinás než ďábla. Furt jenom mluvil o ďáblovi. Já jsem z toho měla deprese. Já už jsem si myslela, že v pátek nebudu poslouchat. Tak teďka můžete poslouchat v pátek, už tady nebude, to vám můžu garantovat. To jsem moc ráda. Pane Kapale, děkuju vám moc krát a uzdravte se. No ono, já jsem se asi přiživil, protože jsem lítal venku a měl jsem ještě být posteli. No ale... No tak si pořiďte pořádnou čistou slivovice. Já ji nepiju. Panáka, já to nemůžu pít. Já vůbec tvrdý nepiju. A budete zdravé jak rybička. Víte, paní Jitko, co vám řeknu? Já už v poslední době vůbec alkohol nepiju, já na něj nemám vůbec chuť. No to já taky ne, ale když mě přepadne takováhle nějaká chřipajzna, tak to zacpu si nos, kopnu toho panáka do sebe a ono to funguje. Jo. Ono to opravdu ty bacily vypálí. Slivovice tady je, takže já to možná zkusím, ale jako nechutná mi to. Zkuste. Dobře. Mě to před 14 dněma taky potkalo a týden ráno, večer jsem si dala takhle toho panáka se sebe zapřením, že jsem si zacpala nos, vypila horečka v tu ránu, přestala všechno dobrý a jsem zase už zdravá. Tak to zkusím, no. Dobře. Paní Jitko, mějte se hezky. Dobrou noc. Že jste mi zvedl telefon a naschledanou. Tak já se dám na další SMSky. Pane Kapale, já si vzpomínám, jak jste se tenkrát osamostatnili. Bylo to vysvětleno na konci pořadu. Byl tam spor ohledně jednoho člena ze Slovenského vysílače a měl jsem spor s panem Hlávkou, Lenka Babincová. Ano, to se jednalo o tu kauzu Urmínský, protože oni z něj chtěli dělat takového odbojáře, takového slovenského nového Jánošíka a já jsem se spojil s jeho rodinou, z toho člověka a ona ta pravda byla někde úplně jinde a my jsme to právě na studiu Kladno uvedli na pravou míru. Následoval snad 3hodinový nebo 2hodinový rozhovor, abych to nevysílal. Ale já si nenechám od nikoho poroučit, takže jsme to odvysílali a kauza Urmínský tím pádem skončila, protože už tomu nikdo nevěřil.
Takže máte pravdu, paní Lenko. Tak další SMS-ka. Dobrý večer, pane Kapale. Dnes v 19.30 jsem vám poslal e-mailem jeden zajímavý telefonát ze Slovenska a dále přesné znění toho prohlášení. Ano, dostal jsem ho, 19.31 mi to došlo, o kterém se nedávno v EU parlamentu hlasovalo. Nemohl byste to v pátek v pořadu s generálem Blažkem přečíst a trochu rozebrat, ať jsou i posluchači v obraze? Díky, Marek Nechala, Dělnická strana sociální spravedlnosti Pardubice. Já si to proštuduju a s generálem Blažkem o tom v pátek příští týden pohovořím na to, teda tenhle ten týden, už je pondělí, tak toto, já s toho tom hlasování stejně s ním budu hovořit. Takže díky moc, pane Marku. Další SMSka. Dobrý večer. Pánové, tady. Autorem tohoto usnesení v Evropském parlamentu byl, hádejte kdo, paní Jourová, píše paní Ivana, posluchačka Ivana. No vidíte, tak to já jsem zase nevěděl, že to byla paní Jourová, ale můžu vám říct, že paní Jourová, to je jeden z největších škodičů této republiky, který se tady narodil. A my si bychom si všichni měli uvědomit, kdo ji tam nominoval na místo eurokomisařky. Protože tam, na rozdíl od poslanců, oni nejsou volení lidem plebiscitu, tedy hlasováním ve volbách, nýbrž jmenování. Takže musíme mít neustále na mysli, kdo jí tam do té funkce nominoval. A ještě jednou věc, paní Jourové, když jí bylo vyčítáno, že ona v Evropské komisi zaujala stanovisko, které škodilo České republice, tak nějakému novináři odpověděla, že ona zastupuje v té Evropské komisi jako komisařka Evropskou unii a nikoli v Českou republikou. Tak bychom jim měli odsud z té České republiky, naší České republiky, vypráskat a ať si jde bydlet trvale třeba do té no-go zóny, která je jen kousek od toho hlídaného bruselského stanoviště Evropské unie. A to máme, to nám vyprávěl právě v sobotu Tomáš Vandas, který tam měl jednání v té frakci Evropské unie, teda Evropského parlamentu, jejíž součástí té frakce Dělnická strana sociální spravedlnosti je, i když se tam nedostal žádný její zástupce, tak přesto je berou jako rovnocenné partnery. A Tomáš tam říkal, že tam je jenom kolem těch vládních evropských parlamentních budov, takže jenom kousek odtamtud jsou no-go zóny, kde není doporučováno, aby tam vůbec bílí chodili. A čas od času, že tyhleti imigranti vtrhnou i před ty budovy toho, té Evropské unie a pak ty jsou vytlačovány policií. Takže tam by třeba mohla natrvalo paní Jourová bydlet, když zastupuje Evropskou unii a ne Českou republiku. Tak další SMSka. Tady jsem dostal SMSku, že zvenku zhasla světla, otevřel jsem okno a nad naším doletěl, proletěl tento létající talíř. A je tam nějaká fotka. No, hezká montáž. Další SMSka. Vážený pane Kapale, jaký máte názor na Babišův projev 17.11.? Vemu nejdřív telefon a pak tu SMSku přečtu. Tak slyšíme se, dobrý večer. Stište si rádio, prosím. Haló? Ano, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, vám i posluchačům. Prosím vás, mohl bych se ještě vyjádřit tomu proběhlému víkendu? Ano, jistě. No, mně to připadalo jako víkendový sjezd socialistického svazu mládeže. Kdo by nesouhlasil ze slovy soukmenov semináře žít ve svobodě, spravedlnosti,
sociálním zajištěním, jako je levné bydlení pro začínající mladé rodiny a zajištění seniorů ve stáří. Tomu já tleskám, protože to tu již před 30 lety bylo. V kadrovém posudku jsem měl napsáno, že jsem pravicový oportunista. A jediné, co jsem komunistům nevytýkal, bylo právě podpora mladých v získání bydlení a zajištění seniorů ve stáří. Byl jsem tenkrát pod silným vlivem rozhlasu Svobodná Evropa a Hlasu Ameriky. Je obdivuhodné, jak bývalí komunisté se opět chtějí prosadit, píš generál Pavel a bývalý a velice aktivní piony a svazák a proflaknutý politik Miroslav Kalousek. Opravdu si Pražané nemohli vybrat líp. Ale teď vážně, slibovat mladým lidem raj na zemi v době začínající obrovské ekonomické krize, to můžou jen lidé, kteří se pomátli. Jenomže všechno je jinak. Globalistům teče do bod a snaží se seč můžou. Za rok to může vypadat úplně jinak. Ten virtuální blahobyt může splásknout na polovinu a vzhledem k celkové situaci a ohrožení, že když tady přibydou migranti, tak tady budou lidé ohroženi bezpečnostně, že jo? Takové situace, já být mladší od 30 let, tak volím migraci. Já vím, že vy jste to teď před chvíli odsoudili, ale nevolil bych migraci na západ, ale volil bych, to by byl hrozný omyl, ale na východ. Byť životní úroveň Praze a Moskvě je přibližně stejná. Jenomže v Rusku to půjde dopředu, ale u nás dolů. A udělal bych to s první vlnou, než Evropská unie zadratuje hranice. Ano. Takže já vám přeji příjemný večer i posluchačům a jestli k tomu budete mít komentář, poslechnu si ho na rádiu. Ještě se představím, to jsem zapomněl, František z Moravy. Tak, dobrou noc. Dobrou noc a poslouchejte na rádiu odpověď. Tak já musím souhlasit s tím, co říkal pan František z Moravy o tom, co říká těm mladým lidem na těch milion chvílek. A to je přesně to, o čem jsem hovořil o tom populismu. Protože slibovat dneska mladým, že jim zajistí bydlení, když to je vyložená lež, je to jenom opravdu jenom mazání medu kolem úst, abych nebyl sprostej, tak tomu se říká populismus, o kterém jsem mluvil. A oni se tímto, ti milion chvílkaři, tímto chtějí získat ty mladé lidi. Co se týče té migrace na východ, tak já jsem nedávno četl velmi zajímavou informaci, že když se sečte všechny ambasády na světě, tak aspoň ty, které dávají ty informace veřejně, některé to taky nedávají, tak nejvíc žádostí o azyl dostávají nebo obdrželi ruské ambasády. A do Ruska teď emigruje opravdu hodně Švédů například, kteří už vidí, že ve Švédsku se žít nedá, tak emigrují hodně do Ruska, protože jsou Severané, takže budou na sever a ti, kteří už mají toho severu plné zuby, tak hodně často emigrují do jediné zatím ještě klidné země v Jižní Americe, a to je Uruguay. Tak uvidíme, jak to tam bude vypadat. Ale opravdu utíkat na západ dneska, to je nesmysl. Já jsem taky přesvědčený, že ten východ půjde dopředu a tady nás bude čekat na západě a já věřím, že my se tomu ubráníme. Ale v západní Evropě tam bude, podívejte se na videa, jak to vypadá v Londýně, jak to vypadá ve Stockholmu, jak to vypadá v Kodani,
v Paříži. Nikdy to tak nevypadalo a bude to ještě horší. Takže pokud utíkat, tak na východ, ale říkám, já nerad utíkám z boje. Já mám takové rčení podobné, jako měl Jan Lucemburský, toho Bohdá nebude, aby český král z boje utíkal. No a já jsem si už tenkrát, jsem byl mladý, říkal, toho Bohdá nebude, aby mladý kapal z boje utíkal. A tak jsem taky neutek. Tak tady dotaz. Vážený pane Kapale, jaký máte názor na Babišův projev 17.11.? Nechápu, co ho vedlo k takovému náhlému sebemrskačství. To se snad chtěl podvízet těm milion chvilkařům s Letné. Děkuji za odpověď a precizní vysvětlení k ukončení spolupráce s panem Doležalem. Říkáte věci jasně, srozumitelně a hlavně pravdivě. Moc vám a celému týdnu Svobodného rádia fandím a těším se na setkání Hana z jižních Čech. Tak, paní Hano, já se vám musím přiznat, že já jsem projev Andreje Babiše celý nečetl ani neslyšel. Slyšet jsem ho ani nechtěl, já tu československinu nějak nemusím, už od dob Husáka. A něco jsem o něm četl, ale já už to říkám dlouho. A už jsem to říkal v nějakých pořadech, myslím, že minulý týden. Andrej Babiš je člověk, premiér, který nemá pořádný koule. Bylo to vidět na České televizi. Tam se s Českou televizí, která do něj po celá léta neustále šije, neustále vandruje, neustále vymýšlí lži a hází mu klacky pod nohy, jak může, a on měl šanci se s ní vypořádat, aspoň s tím mým vedením. Samozřejmě by to znamenalo televizní krizi. Oni by ti, co ukradli tu televizi národu za naše peníze, za 7 miliard, včetně tedy příjmů za reklamy, tak oni si ji považují za svou. A on to neudělal. A tak jsem přesvědčený, tu pasá jsem četl, jak se stydí za to, že byl v KSČ a tak v KSČ tehdy jenom. A máte pravdu. On se snaží si nějakým způsobem naklonit ty lidi, kteří byli na Letný a kteří poslouchají ty dva nedouky, nedoštudované, ale kteří se mají tak dobře, jak většina z nás se nikdy v životě mít nebude. A ono mu to není splatné. A já znovu musím zopakovat reminiscenci Petra Hampla, který v podstatě parafrázoval Winstona Churchilla, že Andrej Babiš má a měl možnost volby mezi hanbou a válkou. Mám teď na mysli při tom schvalování těch dvou rozpočtů, 2016 rok a 2017. On si vybral hanbu a bude mít válku. To je perfektně řečeno. On si nevybral tu válku, ale bude mít stejně. Ale ještě bude ten, který bude ostřelován, nebude ten, který bude moci útočit. Andrej Babiš je ve své podstatě zbabělec. Protože kdyby tam byl opravdový chlap, který by věděl, že má takové preference 30%, pořád ještě víc, a nemusí se bát nějakých předčasných voleb, navíc mu kryje záda prezident, tak takovej pořádný, ráznej chlap by uhodil pěstí do stolu, poslal by celý ty milion chvilkaře k brdičkům a hlavně pustil by se do České televize, aby konečně ta Česká televize začala plnit svou veřejnoprávní roli a nebyla propagandistickým médiem TOP 09, STANu, Lidovců a milion chvilkařek. On to neudělal. Takže to, kdo je, paní Hano, moje vyjádření k tomu prezidentu, premiérovu projevu. Tak, dobrý večer. Haló? No, slyšíme se, dobrý večer. Ano, dobrý večer, tady ještě jednou Jaroslav z východních Čech. Ještě vám, pane Kapale, musím říct, je to asi týden, na tom druhém rádiu jsem slyšel od jednoho člověka z domobrany,
myslím, to byl pan Getz, a přišel prostě na tématiku chemtrails. Já vím, že vy se o to taky zajímáte, já taky. A tak on říkal, což mě velmi překvapilo, že asi před 10-12 dny, v té době, to je, už je to asi týden, na ČT24 se zabývali touhle problematikou, dokonce se na to i přiznali, že opravdu ty letadla sypou tady nějaký ty těžký kovy, a byl tam nějaký odborník, nějaký člověk přes klimatologii nebo přes tyhle ty věci, a říkal, že to má určitě dopad i na to počasí, který dnes je, takže už takovouhle neskutečnou skoro zprávu vysílají na ČT24, kdy ještě přednedávnem pořád říkali, že to jsou konspirace, nic takového neexistuje, takže už prej se to dá dohledat na archivu ČT24, já jsem to neskoušel, nebo zkoušel respektive, ale nějak jsem se k tomu nedostal, jak pořádně to dohledat. Takže jenom takováhle informace, že ledy se asi prolamují. Já jsem to neviděl, já to neposlouchám Českou televizi, vůbec to nepouštím, ani nemám čas, ale už jsem to někde četl taky, že už se začíná ta vědecká obec, ta rozumnější vědecká obec, že se začíná přiklánět k tomu, že to je pravda s tím kropením těmi chemtrails, a že jsou to těžké kovy hliníka, takové věci. A já jsem kdysi měl o tom pořád, kde jsem si dohledal materiál z Německa, z nějaké laboratoře, kde byl přesný soupis podle odebraných vzorků z těch oblaků, co za sebou zanechávají ty letadla. A tam byla pomalu celá Mendelejevova tabulka. Tak, další SMS-ka. Vážený pane Vladimíre, tak se zase sebrali lidé z celé republiky a hurá do Prahy, aby si poslechli zrzavého kazatele, několik vzešených herců, a to gro byl zpěvák čtvrté kategorie Hudka, píše paní Marie. A víte, co jsme si dneska, s čím najednou u oběda přišla Soňa Zikmundová? Ona přišla a říká, no teď on ten Hudka za celý život napsal jenom dvě písničky. Já jsem žádný písničky jiný od něj neslyšela, než tu Náměšť a Havlíčku Havle. A podívejte se, jak je úspěšný ten Hudka. Se dvěma písničkama vydrží celý život. Nebo aspoň 30 let. A z čeho žije? Z těledou písniček? To by mě zajímalo, protože já jsem nikdy nečetl, že by měl přeplněné sály, že by měl vyprodaný stadion, arénu, jako měl God, anebo stadion, jako měl několikrát Nohavica. To jsem nikdy neslyšel, tak by mě docela zajímalo, z čeho žije. Kdybych měl tu možnost, tak se na to zeptám. Tak další SMS-ka. Hezký večer, vážený pane Kapale. Děkuji za 4 roky obětavé práce ve Svobodném rádiu. Chtěl bych se vás zeptat na váš názor na diskuzi u paní Jilkové k 17.11., kde pan Bašta řekl, že 17. listopad byl projevem lidového hnutí a ne dopředu připraveného scénáře, jak říkáte vy. A jak také řekl v pořadu pan David. Děkuji, Pepa z Liberce. Až tady bude Jaroslav Bašta, tak se ho na to budu ptát, jak to myslel. Protože musíme si uvědomit dvě věci. Za prvé, Jaroslav Bašta byl člověkem listopadu. On byl, díky tomu, že byl disident, tak on byl vynešen do vysokých funkcí. Byl ministr bez portfeje, byl parlamentu, byl velvyslancem v Moskvě a v Kyjevě. To jsou vysoká místa. A i když má na mnoho věcí skvělé názory, tak na tento, s tímto názorem bych já osobně naprosto nesouhlasil. Právě proto, co jsem říkal. A až tady zase Jaroslav Bašta bude u nás ve studiu Beta, tak se na to určitě budu ptát, jak to myslel. Protože mi se to taky nelíbilo. A znova říkám, já jsem ten pořad neviděl, ale četl jsem o něm diskuze, kde tam byly citace. Já jsem na 100% přesvědčen, za prvé,
že pád celého socialistického bloku byl, na tom bylo pracováno minimálně od 48. 50. roku a v podstatě musím neustále dokola opakovat slova Zbigniewa Břežinského za prezidentování Reagana asi ve 83. roce na otázku, kdy padne socialistický blok a Sovětský svaz, řekl, až budeme mít svého člověka, to znamená člověka se vyškoleného v CIA, ne ve funkci prvního tajemníka ústředního výboru komunistické strany Sovětského svazu. Takovým člověkem byl Gorbačov. Takže toto všechno bylo domluvené. Ten to začal a toto všechno bylo domluvené. Žádné lidové povstání se nekonalo. To už bylo domluvené předem. Dokonce v 88. roce už se vědělo, že Václav Havel bude prezidentem. Já jsem to teda nevěděl. Ale pak jsem se dozvěděl, že to bylo známo. A pro mě to bylo naprosté překvapení, protože já jsem ho jako řečníka moc neuznával. A jako autora už vůbec ne, protože ty jeho slátaniny, to se nedalo. Já jsem tenkrát říkal, že jsem asi příliš blbej na to, abych rozuměl vysoce inteligentní myšlence autora Václava Havla při jeho divadelních hrách, protože já jsem, idiot, si koupil v tištěné formě všechny Havlovy hry. Já jsem přečetl jednu a už jsem to musel toho nechat, protože to se nedalo. Asi jsem byl opravdu křovák a vidlák, když jsem nerozuměl vysoké inteligenci autora Václava Havla. Tak další SMS-ka. Promiňte, že ještě píšu, i když jsem volal, ale jen krátké přitekání paní Jitce. Den před srazem naší rodiny vystupoval pan Doležal. Jestli si vzpomínáte, já jsem měl naprosto stejné pocity. Měl jsem tak krásný den, těšil jsem se na rodinu Svobodného rádia a po panu Doležalovi jsem měl pocit, že mám jít snad kopat bezpečnostní kryt a začít schánět zásoby. Proto jsem ho tenkrát prosil o aspoň jednu dobrou zprávu. Je to pravda, já si na to pamatuju. A pamatuju si ho odpověď Svítí sluníčko s pozdravem a přáním dobrého zdravíčka paní Jitce, Lubor Pešek, poslední týden z Brna. Já si na to samozřejmě, pane Pešku, pamatuju. Protože já jsem, když se to tam říkal, jestli nemá žádnou pozitivní zprávu, tak já jsem se v duchu usmíval a tady, kdyby jsme byli v televizi, tak by se to viděl, že jsem přikyvoval hlavou. Protože mě ty jeho, řekl bych, zkázonosné vize na mě působily taky depresivně. Takže jistě pamatuju si na to. Tak další SMS-ka, dobrý večer, pane Kapale. Moc bych se přimlouval za samostatný pořad o STB, jak jste o tom mluvili společně s panem Janem Skalickým. Může to být moc zajímavé téma. Přeji mnoho zdaru, Jan od Olomouce. No, abych se vám přiznal, my jsme si s panem Skalickým, pane Jane, dávali dopředu takové náměty na témata, protože samozřejmě pan Skalický si ty témata musí nastudovat, no a já taky, abych věděl, na co se mám ptát. Takže ono to není v tomto případě jednoduché, protože to je docela odborné záležitosti. A já nevylučuju, že uděláme samostatný pořad o STB, samozřejmě, ale v tom takovém nástřelu jsme to tam zatím takový pořad neměli. Já můžu se zeptat pana Skalického zítra, mu napíšu SMS-ku nebo zavolám a můžu se ho na to zeptat. Myslím si, že by to nemuselo být špatný pořad. Už jenom proto, že všichni si spojíme STB jenom s tou jednou zprávou, která šmírovala a ničila životy našich lidí. Jenomže oni měli těch oddělení, těch zpráv mnohem víc a například tam byla třeba STB, což znamenalo státní bezpečnost. Ty neználci říkají státní tajná, to je nesmysl, to byla státní bezpečnost. Tak například ti prováděli průmyslovou špionáž a díky nim jsme tady vyrobili vlastní televizi, jestli si pamatujete, barevnou televizi, byla to Tesla A110 Inline,
která už ukazovala opravdu tak, jako na tom byly zvyky na západě. No a to taky zavinili, nebo způsobili estébáci. To byli ti, co dělali tu průmyslovou špionáž. Tak to je jenom na vysvětlenou, že by to nemusel být špatný pořad. Zkusím se o tom s panem Skalickým dohodnout. Tak, dobrý večer, stište si prosím rádio, já se tam slyším. Už ne, už mám stišení. Dobrý večer. Tak, dobrý večer. Zdravím vás, zdravím všichni. Já vás zdravím, Stando. A měl bych jenom dvě věci. Byl docela důležitý. Jedna je, že dneska bylo na Radio Plus, byla nějaká rychlá reportáž o jedna paní, nevím, kdo to byl, nepamatuju si, a pak tam byl Kocár. A tam mu řekla, tohle nebyla revoluce, to bylo pokojné předání moci. Ten, já nechci jako nazvat toho člověka, ten tam dupal nožičkama, že to revoluce byla, kde to co si, a ona mu vysvětlovala, revoluce byla v Německu, kde obsadili ty demonstranti, ty Bundestag nebo to byro, ano. Revoluce byla v Rumunsku, ano. To byla krvavá revoluce, a tady bylo předání moci, když jsem vědělo, ale ten masakr na tom náměstí, oni glorifikujou něco, co se nestalo. Já jsem neslyšel jednu kritiku na bývalýho Havla, na bývalýho prezidenta Havla, ani tu sebe menší, jo. Přitom nikdo není bez chyby. Jenom kdyby ten jeho alkoholismus někdo jako řekl, že jsi měl problémy aspoň, tak ani to nemá, jo. A druhá věc je, protože jsem mi sesypal počítač, že jsem musel dát náhradní, takže jsem tu hodinu neslyšel. Já jsem si dal tu, byl to teda otřes, jsem si na Facebooku poslouchal tu sobotní milion chvílek. A řeknu vám jednu věc, my jsme tak, no tak, vy jste starší kousek jak já, ale já si pamatuju moje mládí, když mi bylo tolik co tomu Spratkovi, tak my jsme starý chlapi, kdekoliv, tak jsme poslouchali, ať to bylo kdekoliv, i na plese jsme poslouchali jejich názory nebo jejich, a my jsme se učili. A nikoho z nás by nenapadlo prosazovat steky, násilím, jakkoliv svůj názor, protože jsme věděli podvědomě, že jsme ještě natolik hloupí, že nemáme co říct, protože nemáme zkušenosti. A vím, že tyhle ty dobrodruzy poslouchají tohohle toho tvora, jako, jo, ano, je to obrácený gar, jo, mi to připadá. Jo, takže to je takhle ten můj postřeh z toho, z té soboty. Já jsem mluvil s paní Richtaříkovou, my jsme se sešli s panem Konvičkou a jak už to byl chytra v Udělicích, takže jsme se jako to, tak ona říkala, neboj se toho, to z toho nic nebude. A já jsem jí říkal, já se ale toho bojím, protože když tam přijde kopice lidí, zase budou mít trumfy v ruce částečně. No a ty, co ten náš premiér slavný vytvořil, jsou svojí sypání popel na hlavu, no tak se řekl, tak to je konec. No. Takže vás ještě jednou zdravím a mějte se fajn, naschledanou. Naschle. Máte pravdu, já jsem si taky říkal, když jsem četl ten projev a říkám, já ho nečetl úplně celý a říkal jsem, on si chce naklonit ty milion chvílkaře, ale on si to nenakloní. Je to chlap, který má na všechno špatnou práci, má lidi a proto tam má Hamáčka. Hamáček je ten zlej muž, který dělá to, co by nechtěl dělat kvůli svým preferencím on sám. A Hamáček ví, že po něm stejně pes neštěkne, že se tam nedostanou. No a tak tu špatnou práci dělá nejenom na zadání pana premiéra, ale i na zadání Aspen institutu, který řídí všechny jeho kroky. To si budeme povídat. Tak na posílení imunity je dobrý vitamin D3, takzvaný sluneční vitamin, a jako lék nejlepší slivovice s medem v poměru 2:1, takzvaná medovice. Takže to mi tady radí další, děkuju. Další ještě SMS-ku vezmu. Sláva rodu, zdravím všitky. Hafov ťaka. Raptor TV za přenosy a to všitky. Všisky, nejen včílek. Ti chlopy mají můj maximální obdiv a respekt a furt za lepší.
Vím, že je to trošku mimo téma, ale i tak jsem musel vzdát alespoň díky tak, jak Raptorům, tak i vám, bo ta symbioza funguje a to je fajn. Perun s vámi, Martin ze Slezska. Ano, my jsme tam byli s televizí Raptor, jsme byli společně v sobotu na té Novotného lávce. Ale vážení, na závěr vám musím říct, že já jsem měl z toho sobotního počasí na jednu stranu ohromnou radost, protože ten pohled z té Novotného lávky na ten nádherný vltavský splav, který tam hučí, šumí, a opravdu ta voda na tom splavu je stříbrná. Jak je tam málo ty vody, tak je stříbrná. A teďka přes tu pohled vpravo na nádherný Karlův most zalitej sluncem a potom ty Hradčana, chrám svatýho Víta, prezidentská vila. No to byl úchvatný pohled. Já jsem si říkal, že tenhle ten pohled na tu starou Prahu z té Novotného lávky, že je snad nejlepším pohledem na tu Prahu, jaký může existovat. A pak, když jsme šli zpátky na metro, protože jsme auto nechali na Zličíně, tam se nedá zaparkovat nikdy, tak jsme tam byli metrem, tak to okouzlení tou Prahou, vážení, mě pominulo. A hrozně rychle. Představte si, že po celou cestu až na to metro na Národní, a to je kus cesty poměrně z té Novotné lávky, jsme šli pěšky, protože bylo hezky, tak jsme neviděli a neslyšeli češtinu. My jsme za celou tu dobu viděli české lidi jenom před stanicí metra a to byli ti, kteří se chystali na tu Letnou. Jinak tam byl všamej cizinec. Hodně Číňanů, Japonců a moc černých. A já nevím, jestli to byli turisti, nebo jestli to jsou nějaký migranti, ba to i neměli. Ale bylo nám, my jsme tam šli se Soňou a asi Vetou Richtaříkovou společně a můžu vám říct, že nám bylo smutno. Opravdu nám bylo smutno, protože po tak nádherném počasí, v tak nádherném městě, českém městě, Praha, matka měst, se zpívá Valda v jedné písničce, neslyšíte češtinu, tak mě to počasí najednou bylo ukradený. A říkal jsem si, radši bych býval byl, kdyby padali trakaře a sněžilo a vítr a já nevím, co ještě. To snad bych procházel prázdnou ulicí, ale myslel bych si, že jsem pořád ještě v hlavním městě České republiky. Takže takhle to na mě působilo. Byl jsem z toho špatný. Ale ten pohled, vážení, ten byl tak nádherný, že se nám ze Soňou odtamtud ani nechtělo jít do toho jednacího sálu a přišli jsme na poslední chvíli. No a je docela možné, že z těch fotografií vznikne i nádherný obraz. A pokud by vznikl, tak bych se na něj moc těšil, protože to bude krásný obraz. Takže vážení, to bylo všechno. Já se s vámi pro dnešek loučím a přeji vám, aby se vám další pořady Svobodného rádia líbily. Přeji nám i vám do dalších let hodně posluchačů, hodně dobrých hostů, hodně dobrých pořadů a věřím, že vás, spokojených posluchačů, bude přibývat. A na závěr bych jenom chtěl říci, že jsem se teď o přestávce spojil se Zdenkem Chytrou, který mi potvrdil, že už ta jeho choroba trochu ustoupila,
takže zítřejší pořad, ovšem po Skypeu, nepojede sem, po Skypeu, že se bude realizovat a my uděláme technicky všechno pro to, aby to nebylo tak napadané a rušené, jako to bylo minule, když jsem s ním ten pořad po Skypeu měl. Takže to je už ode mě opravdu úplně všechno a já se s vámi loučím a na závěr si dáme sever. Dobrou noc.